Právě v tomto roce si připomínáme 40. výročí odletu do vesmíru prvního a jediného Čecha v naší historii, Vladimíra Remka, který strávil na kosmické lodi Sojus necelých 8 dní. Já se na to vždycky vzpomenu, nějakým způsobem je to takový určitý jako vnitřní rekapitulace, co se všechno odehrálo. A řada lidí odešla, ty, kteří u toho byli tenkrát jo, už nenávratně. Takže žádný bujary oslavy a něco takového se nekoná. K tomuto kulatému výročí zasadil Vladimír Remek v botanické zahradě magnolii Hvěznatou. Její květy totiž symbolizují hvězdy na nebi. To protože to evokuje nějakým způsobem sou náležitost s prostorem kolem nás. A já jsem teda samozřejmě měl tu tam jak si na začátek. Přestože se Vladimír Remek narodil v Českých Budějovicích, Praha mu přirostla k srdci. Všeho jsme si užili a užíváme jako plnými růžky, protože Stromovka, tam jsme chodili s malou dcerou, když na Matějskou pol, no a různě na procházky s Pejskem a tak dále. Mezi osobností, které zde zasadili svůj strom, patřili například Václav Havel, Věra Čáslavská nebo Petr Sís. Určitá symbolická rostlina k té dané osobnosti je doplněna informacemi nejen o té rostlině, ale samozřejmě i životopisem slavného člověka. Vladimír Remech se stal už 80 tou pátou osobností, která zde vysadila svůj strom. Většinou se jedná o vzácné rostlinné exempláře z nejrůznějších koutů světa. David Vilček, televize Praha.